začátek dalšího nového týdne a s ním taky další úplně nový party servis. Dneska tady toho pro vás mám hodně, tak pojďme na to. Začneme tradičně pozvánkou na Free Mondays do klubu Roxy. Tentokrát bude křtít svoji novou placku partička The Gang Nails a samo sebou, že ke křestu přidá i koncert. Tím ale večer v Roxy nekončí, jako každý pondělí jsou nachystaný DJ Stuko, Vera nebo Acoustic Terrorist, no a další skvělá zvučná DJská jména. Starty už dneska v 8, no a prachy můžete klidně nechat doma, protože vstupný je zadarmo. I když vlastně nějaký prachy si radši vemte, protože pití v Roxy zadarmo bohužel není. V klubu Karlovy Lázně se dneska uskuteční taky hodně žhavej mejdan. V patře nazvaném Diskoték zahrají DJ Blast a Kaleidoskop. A teď si poslechněte název téhle party, ten je fakt lákavej. Čeká na vás, pozor, Cocktail of Oldies a taky Music Cafe Cover Mix Hit. Tak jestli máte náladu, můžete se do Karlových Lázní vypravit. Pozor, ne vykoupat, ale pořádně si zapařit, už dneska večer po 8. No a obrovská pecka na závěr dnešního party servisu. Pozvánka na legendární kapelu Eagles, která nažhaví svoje nástroje dobila už dneska večer v O2 aréně. Současná sestava partičky Eagles je následující. Frey, Don Henley, Joe Walsh a taky Timothy B. Schmidt. Eagles přijedou do České republiky mimo jiný propagovat svoje platinový album, který se jmenuje Long Road of Eden. Kromě písniček právě z před chvílí zmíněného alba se můžete samo sebou těšit taky na klasický kusy téhle famózní kapely. V jakém hotelu kluci z Eagles bydlí, to nevím, ale 100% vím, že na dnešním koncertě zahrajou třeba jejich největší pecku, alespoň podle mě Hotel California. Držím vám palce, abyste ještě schrastili lupeny na tenhle koncert. Start je ve 20.00. Tak, z těch nejlepších hudebních kousků, který se při pondělku uskuteční v České republice, už to bylo všechno. Teď tu pro vás mám už jenom pozvánku na zítřejší party servis. Máte se na co těšit, protože pozvání přijali kluci z pražský punk rockový kapely First Choice. V rámci jejich návštěvy budeme taky soutěžit o hudební dárečky právě od kapely First Choice a vy u toho nesmíte chybět. Užívejte pondělka a zítra pa. PS, party service.